jsem tam vidět, možná trošku dál, nebo... Ahoj přátelé, mé jméno je Martin a já vás vítám u prvního videa. Jak můžete vidět, tak jsme v lese, nechtěl jsem to natáčet někde doma, chtěl jsem zvolit příjemné prostředí a pojďme si tady v rychlosti do detailů shrnout, co vše vás tady může čekat, co všechno tady na tomhle YouTube kanále bude vycházet a na co vy se můžete už za pár dní nebo týdnů těšit. Dlouho jsem nad tímhle přemýšlel a řekl jsem si, vlastně dřív už jsem chtěl takto natáčet o něčem, co mě baví. Dřív jsem natáčel, potom jsem dělal hudbu, sportu, další věci. No a řekl jsem si, že tenhle kanál bude čistě sloužit k videím z mého života, co se týče cestování, sportu. A jak můžete vidět, tenhle YouTube kanál se jmenuje Martin Films. Nebudou tady filmy, ale vlastně v podstatě to budou také minifilmy. Zkrátka, co na tomhle YouTube kanále bude, si všechno řekneme v tomhle možná nudném videu, ale bude jenom jedno a potom už budou ty ostatní videa. Dejte si něco dobrého k pití nebo k jídlu a můžeme jít na to. Proč se na tohle video podívat, tak v tomhle videu vám prozradím úplně všechno, co chci na ten YouTube kanál tvořit, co vás bude čekat a dám do toho opravdu všechno. Myslím si, že to bude skvělý, že to bude zajímavé a může to být pro malé, pro teenagery nebo i pro dospělé. Budu se snažit zkrátka to dělat co nejlepší a tak, jak to je. Zkrátka to bude originální. Jmenuji se Martin a vítám tě u tohle videa prvního na YouTube kanále Martin Films. Každopádně tady budou nějaké videa určitě vycházet třeba z mého života. Žijeme v době roku 2026, kdy každý natáčí, co chce. Bohužel v dnešní době jsou to spíš ty trash věci a trend, bohužel, a kvalita už moc úplně neletí. Pomáři. Každopádně já se ale budu snažit natáčet ty věci, které si myslím, že na téhle scéně chybí a zkrátka prostě z mého života. Budu se snažit tedy natáčet videa, které kdybych byl mladý, tak mě by osobně zajímaly a které už si momentálně teď můžu z nějakého finančního hlediska nebo časového hlediska splnit a samozřejmě doufám, že tady se mnou vydržíte a budu pokračovat dál a plnit těch věcí víc a víc a víc. Tenhle YouTube kanál bude hlavně zaměřený na cestování, budou tady speciální vlogy, které vám hned řeknu. Přátelé, nejčastější věci, které můžete tady čekat, tak budou tady z okolí, budou tady zámky, jezera, příroda, hotely různé. Jelikož bývám v Česku, tak asi nebudu tvořit moře moc a tak, ale prostě sami se nechte překvapit, bude to hodně o cestování. Každopádně budou tady vycházet i párkrát do roka speciální videa, vlastně první už by mělo teď někdy být, bude to z Chorvatska. Každopádně budu ještě Slovensko vydávat a za 2 týdny letím do Egypta, do Afriky, poprvé letím letadlem a mimo Evropu, takže si myslím, že to bude zajímavé. Vlogy budou tvořené jak všechny normálně, budu se snažit tam natáčet cestu, ceny, jídlo, nějaké srandovní věci, nějaké vážné. Takže to bude hodně tematické, takže hlavně tady bude to cestování, budou tady i nějaké výzvy určitě, co se týče sportu, nebo budou tady i různé spolupráce s lidma, co natáčí třeba cestování nebo seberozvoj, motivace. Budou tady možná i nějaké videa ze cvičení. Já už opravdu nevím víc, co bych řekl. Myslím si, že to bude fajn. Já si myslím, že pro první video je to úplně asi vše. Já to, co tady budu natáčet, tak asi z 50%, co budu tady natáčet, tak bych si stejně natočil pro sebe, abych měl jako památku a přijde mi fajn se podělit s lidma jako vy, kteří třeba jste tam nebyli na tom místě a plánujete tam, tak právě v mém videu bude všechno, řeknu vám tam ceny, řeknu vám tam ubytování, co nejvíc věcí, zkrátka tak, pokud chcete na to místo jet, abyste se v tom videu, které já budu vydávat, dozvěděli všechno, co v podstatě potřebujete. Tak jo, a já se na vás těším u dalších videí, každopádně říkám, první budou tady z okolí, budou tady i speciální videa, jako třeba teďka Egypt, Chorvatsko, ale časem plánuji i do Asie, do Ameriky, do Afriky ještě. No zkrátka mám v plánu procestovat teoreticky celý svět. Takže to bude několikaletá cesta, já se na vás těším a budu se snažit do toho dávat maximum, natáčet i různé detaily, sport, jak jsem říkal. To už asi je to, co tady furt opakuju dokola, takže já se nebudu opakovat, doufám, že jsem tady řekl všechno. Pokud ale máte nějaké otázky, určitě budu rád, když mi přátelé napíšete do komentářů nebo na mém Instagramu a na cokoliv se zeptáte, odpovídám, co nejdřív to jde. No a já se na vás budu těšit u dalších videí, těším se na vás, věřím, že to bude skvělá cesta a že si to jak vy, tak i já užiju. Já vám děkuju, že jste se dokoukali až sem, myslím si, že jsem tady řekl všechno a určitě se máte na co těšit.
Tak jo, mějte se hezky a ať se vám daří a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se hezky, ať se vám daří a mějte se hezky. Čau. Nevím, jestli jsem to místo vybral dobře, ale přijde mě to tady poměrně pěkné. Co na to říkáte? Takže tak. Tak přátelé, a ještě jeden takový menší bonus, který jsem sem dávat nechtěl, ale dám sem ho. Každopádně ohledně cestování třeba do zahraničí a tak, já sám jsem nevěděl, jak to udělat. Pro někoho to bude možná dlouhé, pro někoho by to zase bylo krátké. Nikdy se nezavděčíte všem. Chtěl jsem to dělat tak, že dám název státu, tak mám vlastně s Chorvatskem jedno velké video, že dám název státu a tam dám všechny místa. Ale teď, když jsem se nad tím zamyslel už pár dní zpátky dozadu, že bych dal třeba Amerika, USA a teď bych tam dal New York, Los Angeles, Las Vegas, tak to video by mělo tak 8 hodin. Jo, OK. Takže udělám vždycky jenom místa, já nevím, třeba příklad Španělsko, ale nebude to Španělsko jako stát, ale bude to třeba Barcelona jedna část, potom třeba Madrid druhá část, chápeme se, ale budou to třeba 4 videa plus nějaké vlastně shorties nebo výstřižky, to nejlepší z toho, však uvidíte do budoucna, takže jenom abyste zhruba věděli, jak to nějak bude. Já si myslím, že takhle to bude asi nejvíc OK. Určitě budu strašně moc rád, pokud mě dáte vědět do komentářů, co na tohle říkáte. Já si myslím, že už jsem to až moc okecal, omlouvám se, že je to takhle dlouhé, ale chtěl jsem vám tady to co nejvíc říct, abyste to pochopili. No a my už se uvidíme další týden u nového videa a oficiálně to tady začneme, tenhle YouTube kanál, OK? Tak jo, mějte se, přeju hezký den a čau.